Zdarec, děťátka. Snažím se strašně moc neříkat čaute lidi. Zdravím vás, vítejte u dalšího dílu Ark Survival Evolved. A tady se mnou je můj oblíbený rocker Vedry. Na svým novým bubnu, hej. A... Kurva, nejde mi to. Čus, čau, ahoj. Kde se hrdělo? Vyhraj nám nějakou ty vole metaliku. Skákal pes. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním. My jdeme se kouknout, co se stalo novýho v naší base. Máme tady novýho obyvatele, tím je Salami z Kauflandu, vole, ten nám to tady... Prostě potřebovali jsme otroka, aby to nebyl takovej grind, a on zatím jako... Vzal to hodně seriózně, tu otročinu, docela i kreativně. Jo, vzal to jako profesionální otrok, ty vole, kdyby za to dostával zaplaceno dokonce. To platí nám. Takže postavil si tady barák, tady dodělal tu elektrárnu, do ty už jsem udělal spoustu benzínu, takže moje lednička bude trvat navždycky, což mi připomíná, že bych si měl z ledničky vzít nějaký bobule. Ty vole, takovýho benzínu, holy shit, jo, to jsem... za chvilku, ty vole, musíme zhrávat bacha, aby nám tady nezaklapila Amerika, vole, za chvilku. To byl dobrý. No, pak mi tady hodil tady tohle DPS panáka, nebo co? Tady ukáže, kolik děláš DPS. Proč mám tohle ptáka v domě? Já to tady nechcu. Jo, aha, Dimorphodona můžeš mít na rameni, to jsem ani nevěděl. No, to je hustý. Au! A promiň. Mlatíš mě pořád. Já jsem tě chtěl dát najíst. No a co je ještě nový, tak je tady tahle brána, pokud jste si to ještě nevšimli, udělali nám behemontí bránu, kterou projde právě i ten T-Rex, ale já s tím T-Rexem neplánuji někam vyjet, protože není můj. No a samozřejmě okočil nějaký random dinoše, nejvíc za změní, když stojí asi tady tenhle jelen. Ty vole, ten se rychlej. Jako jo, no, ale přijde mi to pomalejší, jak ten Iguanodon. Uká. Ty chráso, jako... asi je to pomalejší, ale je takový víc utility, dokáže mnohem líp zatáčet. Mm-hmm. Že ten Igua, to, tam musel se s tím otáčet, jak jo, no. Metrovou motorkou. Asi víc vydrží a hlavně ten movement speed mu scaluje podle toho, jaký byl, když si ho ochočil, takže se nezvedá jenom o 2% u toho Iguanodona, ale když si ochočíš nějakého rychlého jelena, tak potom to můžeš vyhnat mnohem víc nahoru, no. Akorát tenhle je low nevno. Level, tak... No a tohle... Tohle asi bych vystřihl, protože tohle je proti... to by ochránci zvířat asi by neměli. No a ještě tady tahle tejmovací klec, která slouží na to, že když něco ochočíš, jo? Když něco ochočíš, tak to hodíš tady do téhle klece. WTF, co tam hodil, co to tam je? Hodíš to do téhle klece, aby se to ochočovalo tam. Co to je? To vypadá... Ne, jsi schodil, au. To je Oviraptor. Ten je hodně důležitý, protože když ho máš ochočenýho, tak on podporuje lídnutí vajíček. Ale ochočuje se jenom vajíčkama. Takže musíš mu dát nějaký fakt jako dost hustý vajíčka, třeba z Titanosaura nebo z Giganotosaura, aby se ochočil rychle. Teda s pomyslem. Šmejt jedna vybíravá. Tady tenhle díl si uděláme konečně tu platformu, abychom si mohli udělat nějaké záznamění v tom červeném lese, protože potřebujeme právě tam píchnout takovou kohoutek na mízu. Au, přestaň už mlať! No, prostě potřebujeme kohoutek na mízu a potřebujeme... co ještě potřebujeme? Potřebujeme... med. Potřebujeme med od včela, abychom mohli dělat sladké zeleninové dorty, kterýma se tejmujou právě ty ovečky, které... zkoušel si, jak moc skáče ta žába? Jo, žába je taky dobrá, no. Koukej, já jsem s tím vyskočil, ze země tady na střechu jsem s tím vyskočil, na tuhle úplně nejvíc nahoře. You what, mate? Tak to je dobrý, no. To je úplně insane. Tu žábu jsem neukázal. Kámo, zkusí za ní zaskákat, to je úplně šílenost. Počkej, ještě máme nějakou labuť na střeše. A jo, nějakýho pelikána, zkusíme je vyskočit. Jo.
Ty vole, to je asi lepší jak Iguanodon. Kudla mě, já si vždycky o něco seknu. Koukám. What the fuck? Na tom se dá lítat? Dobře, Vedry, tak dáme se do práce, já udělám tu platformu. Já se tím přemýšlím, tak ta žába musí být nejrychlejší forma travelu. Dřevěná platforma na strom stačí, že jo? Cementová pasta 600, dřevo 1600, 200 ingotů kovu a 600 vlákna. Oh, oh shit, to dřevo, god damn it. A v čem se to craftí? Asi ve smithem, hej. Hele, no tak asi jdeme farmit dřevo, že? On se nám říká, že všechno je připravený na to, tak... Tak se snažím najít, kde to... Jako cementový pasty tu máme hodně, o tom no to, žádná. No to jo, ale Kudla, já jsem si toho salama, toho otroka pořídil hlavně na to, aby farmil matroš. A on nám to tady představil, ale že by... Nemáš to dřevo, hajzle! Toho nestačí, ne? Nemáš to dřevo! Tady jsem našel 150. Wow. Wow. Já jsem našel jednu kládu u něj ve skříni. A 200 flintu, to se hodí. Oh oh, busted. To uděláme nějaký speciální díl, kde se budem komunikovat jen to rádiem. Yes, jenom přímo v arku. To je nějaký dobrý nápad. Jo jo. Třeba až budem tamovat Quetzala, nebo až budem zase v nějaký jeskyni. Já jsem tak nějak pochopil, jak to tady funguje, ten late game. Prostě v těch jeskyních získáš artefakty, pomocí těch artefaktů a dalších vzácných materiálů z těch největších potvor tady vyvoláváš bose. A pak z těch bosů, jakoby to, co z nich dropne, tak v sobce, která je uprostřed mapy, tak tam je nějaký dungeon. A když do toho dungeonu jdeš, tak tam bys měl objevovat ty recepty na ty high-techové věci. Jako jetpacky a teda. OK. Zajímavé. Dobře, tady koukám, že mám kohoutek na mízu ze stromu, takže to taky si udělám. Se vyrábí v kovárně. Takže to potřebujem. Jo, takže já postupně začnu předávat ty věci. Dám tam ten iron, ty vole. Kámo, těch ingotů máme tak strašně moc. Máme 600 ironů ve smithym. Ne, kecám. 900. Možná 1000, bro. To je hezký. Ty krávo. Já bych byl rád, kdybys asi předělal tu kovárnu. Jak je to pod těma schodama, tak je to nepraktické. Počkej, tak musíš mi vyrobit nám dvě smithyho. Ne, já nechci vyskočit z tohohle. Jo, chápu, udělám větší balkonek, nebo já si s tím ptákem nerozumím. Můžeš je laskavě zhodit, no proto. OK, takže... Ježíš, co děláš, Vedry, nenič to. Já to jdu přestavět, ať tady máme víc prostoru. Ještě 150 dřeva, to myslím, že jsem tady někde... Já myslím, že se to tady někde pobere. Tady je 65 dřeva. Tady je 63 dřeva. Něco mi říká, že mám jít pro další dřevo. Ok, ok, já už jedu. Ne, počkej, já to udělám. Ty si stavěj. Ne. Já nemám dřevo. Tak si vem ze smithyho. Vem si ze smithyho, já to udělám, nech tě to udělat, tu těžkou práci. Kde to chceš dát, by the way? Chceš to dát víc na sever, abychom měli větší přístup k obsidiánu, anebo... Když to bychom tam museli aj postavit soustru. Když to není žádný problém. To nechám problem. Asi na tobě, já reálně nevím, co je strategicky nejvýhodnější místo. Já jenom vidím tamhle ty klučikná a mám takový prostě nutkání kliknout na toho tyranosaura. Jde zratit, ale neudělám to, jenom prostě říkám, že mám nutkání, jo, je to něco, když máš prostě abstiák, okay. Drogy nebo tak. Fair enough. Hele, v soustruhu máš to, máš tu čutoru. O, děkuji ti, Pavle. Viděl jsi někdy dort, který by se dělal z mízy ve stromu? Ne, ale ochutnal bych ho. Okay. That's fucked up. Ty proč?
Já nevím. To je na tom špatnýho. Já myslím, že jsem ochutnal smůlu jednou ze stromu. V pohodě. Jo, máme vánočního soba vedry. Rudolf the Red Nose Reindeer. Ty pitlo, ten skáče, WTF. OK. Petr, tak kdybys viděl, jak rychle letí dopředu ten jelen, tak... Tak bys věděl, jaká je jeho hlavní síla. Že to žere staminu. Tak to je hustý. Se mi líbí. Fajn, fajn, fajn. A jestli zbyde čas lidi, tak si uděláme průmyslový grill ještě a tu klimatizaci. Ježišmarja, ta platforma váží 90. Holy fuck. To je hodně. No tak jako jasný, no. Tak ještě, že ten náš pták toho tolik unese. Můj pták ne, já nechci tmu, come on. Zrovna teďka jo, jsme chtěli vyletět. Okej, okay, takže já bych to chtěl mít blízkosti té sopky, protože na té sopce se dá těžit obsidián a... Prostě... Jo, ta sopka je hustá, to je fakt dobrá. Mhm. No tak, tak někde tady dolů sletíme, ne? A tam to dáme. Yep. Ona dřív byla aktivní, než v ní udělali ten dungeon vevnitř. A je to, je hodně hard? Ten dungeon? Aha. Máš tam 3 obtížnosti, stejně jako u těch bossů, no, ale je to takové, je to prostě endgame. Takže... Hele, a v momentě, kdy na tom postavíš platformu, tak už to nemůže nikdo pokácet, nebo ti může někdo zničit den? Já myslím, že ta platforma zůstane ve vzduchu. Aha, lol. tak to budu dělat asi všem. Hele, já bych to dal na tady tenhle, tady je takový krásný výhled. Na ten úplně, počkej, what? To nejseš ty, to je random, aha. Na tady to. Jo, ten se mi líbí, ten je fakt mega. Bobří, ty vole. Teďka. Hele, já jdu tamhle pro ten růžový drop, tak to tady zatím postav. Jo, dobře, tak já to hodím do téhle vejšky asi. A je to... Kde jakýho levelu je růžovej, to je od 50 nějak, tak ne? Cože? Růžovej? Růžovej drop je od 50. Tyjo, to možná i dřív, myslím, od 30. O, to je nuda. Tak, teď tady strčím ty trubky na mízu. Tak. Oh yeah! Kohoutek na mízu ze stromu. A teď co jako? Teď jako se do toho bude týct ta míza, nebo? Dáš kohoutek do jakého stromu a časem získáš mízu. OK. Jasně, a do každého můžeš narvat asi 4. Nebo... A! Ah! Fuck, OK, run away. Hele, vypadá to, že... Poisoned. Jo, fajn, takže 4. Ještě jsem mohl jednu. Ty vole skurvený mouchy. Vedry, abych si tady udělal nějaký postýlky, abychom se sem když tak mohli teleportnout. To je dobrý nápad. A ty si je předtím vyrábil, že? Ty máš recept. Jup. Mně se to nelíbí ty postele dát tady takhle prostě na to. Tak jo. Takový letní sídlo asi. Ty vole, to je libovka. Kámo, já bych tady fakt legit chtěl bydlet. Jo, tak... To se mi fakt mega líbí. Tak jako, ale jako můžeš tady potom, žít. Nemáš potom kde nechávat dinoše, no. No tak můžeš si nechat ty lítací na té platformě, no. No vlastně, to je tak jediný. Tady ještě udělám skříň, ještě bych tam mohl dát nějaký základní nástroje, viď? Aby když se sem někdo portne, tak aby s tím měl co to. Jakože jak pracovat. Hele, co kdybys tady nechal toho jednoho pteráka, abych tě vzal Argym zpátky? O, dobře. Tady lidi se můžete přes postele teleportovat, sice to s váma nepřinese itemy. Je tak, kdybyste někde chcípnuli a respawnuli se jinde. Je to užitečný na to, když prostě chcete někde udělat práci a pak si to akorát přenést. Takže proto to tady necháme takhle. Okej, okay, co pak ještě potřebuji na tu forčku? Dřevo, kůže, ingotkovou, víc kamene. Hele, už tam je míza dokonce. Pryskyřice teda. Fuck. Chalicotherium sedlu a blueprint na electrical outlet. To je zase sračka. Jo, to je dobrý. What? To je opak hovnu. Co je chalicothermium? To byl žlutej,
To je ten mravenečník, ne? Jo, možná ano. Já jdu ještě pro ten druhý Andropon hned vedle. Ty vade, už mám 4 pryskyřice, takže se to dá, I guess. A do jaký, jako jak dlouho se to bude sbírat, jako dokud nedojde místo v tom? Já nevím, prostě do nekonečna. Very nice. Tyjo, ta gilly mask vypadá dobře. Jo, no, už ji máš na sobě? Na aha, ty jsi jen zarostlej, hehe. Wow, you can't. Ale když máš ten účes, tak ti to vyroste pěkně, jak mě, dívej. Tyjo, vypadáš jak Gimli, to je hustý. No, jak Ragnar. No, ale jo, s těma vlasama jak Ragnar, no. Takový vikingskej ten. Tak jo, let's go, Vedry. A zvykej si na to, protože I wanna fly. Takovýmhle způsobem budem chytat Kvecala. Lol. Dobrý. Very nice. Jo, je mi fajn, jenom trochu zima, trochu mi fouká na koule. Nebojíš se, že tě pustím? Já nevím přesně, jak to funguje, že jo? I wanna enjoy this. Alright. No, další věc, co můžeme udělat, nebo co uděláme, je, že poletíme na místo, o kterým... Nebo pamatuj si, kdy jsi viděl takovej ten úl? No, to jsme měli hned pod horou, ale ještě vím, že jsem další viděl, když jsme letěli posledně... Jo, vím, tam jak jsme lovili toho... Argenta vise tohodle, tak hned nad tím na té hoře. Aha, tak to nechcem. Jsem viděl úly. My chcem něco lehce přístupného, takže... No, tak ten byl hned pod naším barákem. Jo, tak to je super, to je super. Ty vole, tak to jsme mohli jít k nám domů, kámo, tady jeden, vole. No... Já jsem myslel, že tak bude víc... No co myslíš, že se s tím dělá? Vem ten med a utíkej. OK, počkej. Já jdeme, to tam... Tak, dobrý. Kurva! Co se děje? Do prdele, co? Proč je to zhazuje? Ty vole, to je hodně hustý, kam. Já jsem paralizovaný jak čurák. O můj bože. A dobrý. McDonald to všechno zabije. Nezabije! On... Ty vole, oni z nějak vrtulní, kámo, ty vosy. Ty vole... Kámo! Ty krau, tak to je hodně to, jako to je, je to hlavně hard, mě to z toho zhazuje furt. Já vůbec nemůžu trefit ty chujoviny. Kudla, tak to je hodně drahej med, kámo. Jo. OK, musíme to co nejdřív dát do ledničky. Oh my wa, machine damn. Oh my wa. Jo, mlátím, jak ani neví. Rekt, ty vole. Nádhera, počkej, měl nějaký kvalitní poprava. Ten už pár lidí zabil podle toho, co u sebe má. To asi není, že by vylutil někoho, aby řekl, že to je random. Oh fuck. Okay. Kurva, co se děje? What the fuck? What the fuck have you done, bro? Kurva, to je aim, ty what vole. The fuck? No, teď pus. Jo, are you sure? Yeah! Oh, mamo. Aha! A teď leď do hajzlu. Vzal jsi všechen? Jo. Tak to je nejlepší. Kurva, to bolí. On tě píchaj. Jak svině. Počkej. Dobrý, jsme se třásli. Well done. Jsi dostal nějakou pasivku z toho asi. Teda nějakou dotku. Kamu, to je dobrý. Jo. To má efektivní způsob. Jo, to jo, no. OK, tak já se kouknu. Já se kouknu, co je ještě potřeba. Já myslím, že už máme všechno. Mrknu na ten recept. Takže 4 pryskyřice, 2 medy, 2 mrkve, 2 kukuřice, 2 brambory, 4 stimulanty, 25 fibru, 1 water skin. Wow. Nice. OK, takže pryskyřice, proto ještě budu muset zaletět. Brambory se nám snad dělaj. Bude chtít víc znojiva, takže Vedry, utíkej se vysrat na hajzo.
Ano, pane. No, takže hlavně, jo, počkat, já vlastně mám, na jeden, já mám 4 pryskyřice, nice. Takže 2 medy, 2 mrkve, to nemám, a mám 2 kukuřice. A ten vydrží taky dost dlouho. Jo, takže máme mrkývky, brambory, kukuřice, stimulanty. To chce Steamberries. Tak, vytvoří se nám to. Jo, je hotovej, vedry. Šťavnatý zeleninový dort, který bíložravcům přijde vynikající a který bude automaticky snědem v případě potřeby pro léčení. Žel. No výborně, dlouho se žrat. Lidem a masožravcům obvykle přijde odporný. Ty zos... Ne, Bedry! Prosím! Prosím, já se tady s tím seru půl hodiny, to je moje práce, no, životní... Co? A já ho nesežral. Okej, okay, až teď. Okej, okej, skončila sranda, dej ho do té ledničky. Fajn, lidi, a ještě abyste si... Nemysleli, že tenhle díl byl nějaký ošízený, my jsme jí se zabíjeli nebo tak něco, tak jdeme udělat ještě průmyslový grill. 40 ropy, oh shit, já to ropu všechnu přeměnil na benzín. Fakt, ta ropa nebude, ale klimoška bude. Dělá se klimoška, dělá. Škoda, že nemáme ropu, bych pro ní musel strašně daleko. Ale tak uděláme si to příště. Společně s Děláme si to hezky. Společně s dalšíma zbraníma a tak, kam tu klimošku mám hodit. To je všude, ideálně. Tyjo, to nemůže být. To nemůže být nahoře? To je jak Baxova klimoška, ty vole. Já to chci dát nahoru, co mám udělat? Jde to hodit na ten stůl, ale pak se bojím, že když ten stůl zbortím, tak ta klimoška se zbortí taky. Tak já ji dám vedle krbu. Ne, to je fucked up. Tak kde bych ji dal? Ne, fuck. Ty vado, dochází mi možnosti. Do ložnice. Já bych ji dal tady do obyváku, to fakt nikam nejde. Kam do obyváku? Tady, vedle krbu. No, buď tady v té zdi, já nevím, jak je velká, já bych ji dal buď tady k té zdi. Jo, to není špatný nápad. A nebo tady do rohu v kuchyni, no, ale... Já fakt nevím, jakou má velikost. Je to taková, kuchyni. Je to taková krychle, prostě, jak tahle židle. I s opěradlem. A jo. Že tak dlouhou má hranu. Tak to vedle krbu podle mě bylo v pohodě, no. Tak já to dám vedle krbu, i když prakticky... Já, mě ta ironie zase tak netrápí. OK, tak here goes nothing. Pičo. Ty krásný. Very nice. Jak z toho jdou ty drátky, ty vole. Co děláš, ty vole, to vypadá... Ty bys mohl vystupovat nějaký hororovce, ty vole. A i podobnej zvuk děláš. Exorcism intenzivní. Jak to děláš, ty vole? Dvojitý večko a mačkáš X-ko. Aha. Ty vole. Ty králo, to je creepy, kámo. Ty, ale ten kravál, co to dělá, se mi nelíbí. No počkej. To je soustruh, že jo? Já se nechal zaplej soustruh. Pane bože. Dobrý. Tak vedry se vysral, můžem to ukončit. Hej, ale fakt ti jsem podobnej s tou vlčího. Dobře, to by bylo všechno pro tento díl, další díl si uděláme průmyslový grill, možná během toho už vytejmujeme nějaký ovečky, tak se o ně budeme starat, jestli to nestihneme do té doby, tak se pro ně proletíme a budeme tejmovat pomocí těch dortů a vymlátíme víc jeskyní, abychom mohli vyvolat konečně toho bosáka a uděláme si z toho polymeru lepší zbraně, je to fakt hodně, co v téhle hře ještě můžeme udělat, takže doufám, že se budete těšit a uvidíme se s váma příště, čau čau! Tschüss.